10. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, go! Levá 4 přes horizont. Levá 4 přes horizont, 120, levá 4 plus. Levá 4 plus. A 80, brzda, brzda, retarder, zleva. Zleva. Levá 2 přes horizont, full. A 80, brzda, brzda, levá 6 odboč. Levá 6 odboč. 100, pravá 4 plus. Pravá 4 plus. 70, horizont, full. A 50, horizont, left. A 120, pravá 3, full. Pravá 3, full. 150, brzda, levá 6. Levá 6. Horizont, brzda, brzda, retarder zleva. Retík zleva. 70, pravá 6, 3. Pravá 6, 3. A 50, pravá 3, levá 3, brzda, retarder zleva. Levá 3, brzda, retarder zleva. Levá 4 plus 70, levá 5 přes horizont, levá 5 přes horizont, 2, 3 přes horizont, 2, 3 přes horizont, 70, levá 4 plus, dej, váže horizont full, horizont full, 150, horizont full, pravá 1 a 250, brzda, brzda, retarder zleva. Levá 2 full, levá 2 full, 150, brzda, brzda, retarder zprava, retarder zprava. 2 váže horizont left, váže pravá 4, 2, 3, pravá 4, 2, 3 a 50, levá 4, váže pravá 5 plus, váže pravá 5 plus. 70, levá 1 přes horizont full, přes horizont full. 50, brzda, brzda, pravá 5. Brzda, brzda, pravá 5. Váže levá 3, 4. 50, horizont full dvakrát. Horizont full dvakrát. 70, levá 2. 150, retarder zprava. Retarder zprava. 2 přes horizont, váže horizont full 3krát do cíle. 120, levá 2.